Dámy a pánové, slibovali jsme vám víc DVTV a je to tady. Budu tě bolet ruce, to je jasný. Spojili jsme síly s Open Society Fund a jedeme za vámi. Poprvé se uvidíme už tento pátek v Ústí nad Labem na akci, kterou jsme nazvali Možná přijde i Tonda Blaník. Ukážeme vám zákulisí... Chceme vám ukázat zákulisí českého lobbingu. Součástí večera DVTV Roadshow bude promítání pořadu Kancelář Blaník, debata a samozřejmě také rozhovory s hosty z daného regionu. Ještě jednou. Startujeme tento pátek o 7:30 večer v ústeckém kině Hraničář. Moc se těším na vás, kteří jste nás podpořili v kampani Startovač, koupili jste si VIP místa v první řadě a také setkání s týmem DVTV. Ale zveme i vás všechny ostatní. Přijďte se podívat na první debatu DVTV, kterou točíme mimo studio. Mými hosty v Ústí nad Labem budou třeba Boris Rudý, kterého znáte z rozhovoru DVTV, podnikatel a filantrop Martin Hausenblas, anebo třeba investigativní novinářka Sabina Slonková. A možná přijde i Tonda Blaník. V Ústí nad Labem v pátek od 7:30 večer. Ty vole, každý má na zahradě malý dětský domeček.